Tak můžeme začít. Prvním přednášejícím je teda Albert František Damaška z Přírodovědecké fakulty. Tématem dnešního bloku budou paraziti obecně a Albert konkrétně si připravil přednášku o parazitických interakcích. Jo, ono se tam vždycky nějak posouvá. Jo. Tak já moc děkuju za pozvání po nějakém čase zase povídat tady na tomhle tom přednáškovém cyklu. Moje dnešní povídání bude takový, řekněme, zvířátkový v tom, že to bude takový souhrn zajímavých strategií, ke kterým se uchyluje hmyz ve chvíli, kdy jde o nějaké parazitické interakce. Jako na začátek by bylo asi dobrý, nebo bych rád ukázal situace, ve kterých hmyz funguje jako hostitel, a potom se podíváme na situace, kdy právě hmyz funguje jako parazit a na zajímavé strategie, které s tím souvisí. Připomínám teda, že ten parazitismus představuje jednu ze základních vlastně interakcí mezi organismy, ke kterým se jako můžou uchýlit organismy ve chvíli, kdy dojde k situaci, že spolu na jednom místě nebo v jedné ekologické nice existují nějaké organismy, tak se zpravidla nějakým způsobem vzájemně ovlivňují a existuje několik možných interakcí, které mezi nimi můžou existovat. Že jo? Takový možná znáte některý z těch názvů, těch klasických těch interakcí, například komenzalismus, že jo? Situace, kdy prostě jeden z těch organismů z toho profituje tomu druhému, to je úplně jedno a nějak to jako neřeší. A parazitismus právě představuje jednu z těch interakcí, kdy ten jeden organismus na ten druhý působí negativně, jo? Kdy prostě jeden ten organismus z toho vztahu profituje, zatímco ten druhý, tak tomu ten vztah vadí, tomu nějakým způsobem bere. Jo? Říkáme, že se stává hostitelem, tedy nějakým způsobem tratí, snižuje mu to, řekněme, jeho fitness, jeho biologickou zdatnost. Tím se mimochodem ten parazitismus odlišuje od predace, jo? Kdy dochází k tomu, že jeden z těch organismů v tom vztahu z toho profituje a ten druhý umírá, respektive snižuje se mu biologická zdatnost budoucí dále na nulu, přičemž k tomu dochází opakovaně. To znamená, že jeden jedinec nebo jeden ten organismus opakovaně tímhletím způsobem zlikviduje život více těm druhým organismům. Jo, to je predace a tím se odlišuje od parazitismu. Zároveň si tady ukážeme ještě během toho povídání vlastně velmi důležitou strategii, která se týká právě hmyzu a která stojí, řekněme, na pomezí toho kontinua mezi parazitismem a predací někde uvnitř toho kontinua. A to je strategie parazitoidů vlastně, kteří se vlastně chovají ke svému hostiteli podobně jako predátoři v tom, že ho zabijí. Ovšem učiní to jenom u jednoho jedince toho hostitele. To znamená, že dlouho parazitují na nějakém jedinci a následně ho zabijí. Proč je tato interakce důležitá, ta parazitoidismus vlastně důležitý zrovna v kontextu hmyzu si ukážeme, neboť je to právě ta strategie parazitoidů, která pravděpodobně stojí, respektive je jedním z těch hlavních, jednou z těch několika hlavních ekologických strategií, které možná stojí za tím současným velkým úspěchem hmyzu. Jo. Podotýkám teda, že existuje ještě jedna velmi známá strategie nebo velice známá interakce mezi dvěma organismy, a to je mutualismus, že jo, kterému říkám jakoby vzájemně prospěšná symbioza. To znamená situace, kdy teda dva organismy se vzájemně ovlivňují, přičemž oba dva z toho profitují. Jo. Oběma dvou je to jako příjemný, oba dva z toho nějakým způsobem těží. A samozřejmě do té interakce také oba něco vkládají, jo, oba dva zároveň jako tratí. Ale tam v tom mutualismu, v případě toho mutualismu jsme se jako zvykli tomu říkat, že investují, jo, investují do té strategie, aby mohli jakože z toho získávat, tak do toho investují. Jenomže ono se na to dá koukat, že jo, i z druhého pohledu, že jak je ten mutualismus působí tak jako strašně pěkně, že jo, prostě organismy jsou takový hezky kamarádi, jako oba dva z toho něco mají, jsme všichni šťastní. Jo, ale ve skutečnosti to jako do určitý míry takhle úplně nestojí, jo. Vlastně ten mutualismus není nic jiného
než jako vzájemný parazitismus, jo? Když máte parazitismus, tak jeden ten organismus, tak ten jako profituje, zatímco ten druhý tratí. Jenomže on vlastně taky můžeme říct, že investuje, jo? Jako on investuje do toho parazita, akorát, že on sám z toho nic nemá. Mutualismus není nic jiného, než když se ten hostitel taky naučí profitovat z toho parazita. To znamená, že jako taky začne parazitovat na tom svým parazitovi. A v tu chvíli najednou se z toho stává mutualismus, že jo? Protože najednou oba dva na sobě vzájemně parazitujou, oba dva z toho profitujou. To znamená, že už najednou neříkáme, on tratí, jo? On je parazitovaný, najednou investuje. Jo, takže jako dobrý si uvědomit, jako, že jako ty vztahy a ty situace v té přírodě mývají většinou jako více stran a jako způsob, jakým se na to jako v rámci, řekněme, veřejnosti obvykle koukáme, tak zpravidla odhaluje jenom část toho, jak to v té přírodě jako reálně stojí, kdy mutualismus se dá do značné míry jako vnímat jako, řekněme, oboustranný parazitismus. Proč vlastně se zabývat tím hmyzem, jo, v souvislosti s těma parazitickýma interakcemi? Jakýho důvodu je jako zajímavý vlastně vůbec udělat nějakou přednášku o tom, jak jako parazituje hmyz, nebo jaký jsou parazitické interakce hmyzu? Proč se nezabývat nějakou jako jinou skupinou organismů, nevím, třeba ploutvenkama, jo, prostě. Tak samozřejmě jedním z důvodů je, že o parazitických interakcích ploutvenek toho víme diametrálně méně než o parazitických interakcích hmyzu. Ale zároveň ten důvod je docela dobrý, protože hmyzu je strašně moc a je strašně důležitý v pozemských ekosystémech. Jo, kdyby přiletěli na Zemi nějaký mimozemšťani a měli by nějaký omezený čas na to prostě prozkoumat nějak tu zeměkouli, tak povšechně, jo, ta mimozemská vláda by prostě zaplatila jenom pár výzkumných dní na té planetě, aby ty mimozemšťani mohli teda jako nahrubo zjistit, co tam jako se děje, jestli jsou tam organismy, jak vypadá ten ekosystém. Tak jako jedna z několika vlastně hlavních věcí, na kterou by nejspíš ty mimozemšťani přišli, je ta, že z nějakého důvodu, i když na té planetě existuje jako obrovské množství druhů organismů, které jsou jako strašně rozdílný a ty splity mezi nimi, ty divergence mezi nimi jsou strašně starý, tak přesto jako naprostou většinu druhů organismů na té planetě tvoří hmyz. Jo, vlastně by zjistili, že ta planeta je jako planetou hmyzu, jo, a tím pádem jako má smysl se ptát, proč je zrovna hmyz jedna jako skupina v rámci celých organismů tak strašně důležitá a tak strašně, řekněme, úspěšná, že většinu druhů na té planetě tvoří právě hmyz. A samozřejmě vzhledem k tomu, že parazitické interakce jsou u hmyzu značně běžný, tak má smysl se v tom hledání těch odpovědí na otázky týkající se vysvětlení biodiverzity hmyzu, tak má smysl věnovat se právě těm parazitickým interakcím. A jak si nakonec teda ukážeme, tak právě parazitické interakce stojí nejspíše za poměrně velkou částí té biodiverzity hmyzu. Těžko říct, jestli to je třeba většina, to asi možná ani ne, ale přesto je to dost velká část na to, aby mělo smysl o tom udělat nějakou samostatnou přednášku, nějaký samostatný povídání. No a když se budeme dívat na, řekněme, celkově parazitické interakce, které se týkají hmyzu, tak ten hmyz v nich bude zpravidla vystupovat v některý z následujících rolí. Jo? Buď bude vystupovat jako parazit, to znamená, že to bude on, kdo vyvíjí nějaký strategie na to, jak sosat něco z těch zbylejch organismů a nic jim za to jako neposkytovat. Ale zároveň, a to si ukážeme právě na začátku toho povídání, samozřejmě sám hmyz má obrovské množství parazitů a respektive jako hmyz parazituje, na hmyzu parazituje obrovské množství organismů a my si ukážeme taky nějaký jako zajímavý, oblíbený, křiklavý případy, kdy hmyz vystupuje jako hostitel nějakého zajímavého parazita. No a v neposlední řadě existuje ještě situace, kdy hmyz vystupuje jako parazitický vektor. To znamená, že kromě toho, že je něčím parazitován,
tak má ještě důležitý místo v životním cyklu nějakého parazita tím, že se stará o to, aby jej přenesl na nějakého jiného hostitele. Jo, třeba v životním cyklu toho parazita, kromě toho hmyzu, figuruje ještě nějaký savec nebo něco takového a ten hmyz má za úkol, kromě toho, že v něm proběhne část životního cyklu toho parazita, ještě dostat ho jako na místo toho kde se nachází ten další hostitel. Tohle je typ parazitické interakce, o kterým se v té přednášce nebude povídat, to spadá spíš do nějaké lékařské entomologie a možná někdy, teď si přesně nepamatuju, ale možná v některé z těch dalších přednášek o tom trošku něco bude. Nicméně je důležité připomenout, že velice často ten hmyz figuruje ve více těchto z těch parazitických interakcí zároveň. Jo, ve chvíli, kdy se ten hmyz chová jako parazit, tak velice často se chová taky jako parazitický vektor, protože ten hmyz je ten, který se dokáže jako dobře pohybovat mezi těma hostitelema, to třeba nějaký protist prostě neumí. Takovou zajímavou, řekněme, strategií, kterou některý organismy volejí, a je to strategie, která je právě v některých situacích už jako na hraně nějakého parazitismu na tom hmyzu, tak je takzvaná forezie. To je hrozně zajímavá věc. Možná jste někdy našli v lese nějakého chrobáka nebo hrobaříka nebo něco podobného, nějakého brouka, který měl na sobě takovýhle oranžový štítkovitý roztoče. Většinou jich mají na sobě jenom pár, výjimečně najdete, jo, tady to je hrobařík, jo, schovaný tady pod obrovským nánosem, tady těch roztočů rodu Poecilochirus. To je hrozně zajímavý organismus, protože to jsou roztoči, který jsou svým životem jako specialisti vázaný na nějaký hnící substráty. Jo? Žijou prostě v exkrementech, žijou v mrtvolách, některý se vyvíjí třeba v mrtvém dřevě. Ale my se pozastavíme nad těma, který se vyvíjí teda v exkrementech a v mrtvolách. Že jo? To je dost jako zajímavý a zvláštní ekosystém, taková mrtvola. Že jo? Jak často, když jdete v lese, potkáte nějaký čerstvě mrtvý zvíře. Jo? To není věc, kterou člověk potká úplně každý den. Je to poměrně vzácný stanoviště a říkáme o něm, že je efemérní. To znamená, že v té krajině existuje jenom po nějakou určitou dobu. Následně zaniká. A potom jako nepředvídatelně kde, zase náhodně vzniká na nějakým jiným místě. To znamená, že k tomu, aby organismus nějakou mrtvolu mohl využívat, tak je velice důležitý ji nejdřív najít a nějak se k ní dostat. To znamená, že ve chvíli, kdy chcete být specialistou na mrtvoly, tak musíte mít jednak velmi dobré schopnosti pohybu, šíření. Jo, to, tak jak chodí člověk, to jako nestačí. Musíte být efektivnější, rychlejší. To tady ty hmyzové jsou, jo, oni se dokážou jako výborně pohybovat tím lesem, tím, že tam létají. Jo. To znamená, že zvládnou za krátkou dobu urazit velký vzdálenosti, prozkoumat velkou část krajiny ve snaze najít nějakou tu mrtvolu. Zároveň musí mít taky velmi dobře vyvinutou nějakou chemorecepci, jo? Nějaký smysly, který jim umožňují tu mrtvolu najít. Jo? Zrakem jako uvidíte kulový, ale když bude mít ten hmyz dobře vyvinutý nějaký čich, aby zvládnul prostě vyčichat z toho vzduchu nějaký ten kadaverin, putresci, nějaký tyhle ty látky, které prostě vznikají při hnítí těch organismů, tak dobrý, tak prostě trefí, kde ta mrtvola je. Jo, je to strategie velmi nejistá, že jo? Když přijdete ten hrobařík na tu mrtvolu, tak zároveň ještě potřebuje, aby třeba byla neobsazená, jo? To je taky jako věc, která je docela jako problematická. To znamená, sama o sobě ta strategie je tak trošku jako na vlásku, jo? Není to úplně jednoduchý. No a teď si představte, že jste k tomu ještě roztočrodu Poecilochirus, který je takovej jako milimetr nebo 2 milimetry velký prostě štítek divnej, který se samozřejmě nijak pořádně pohybovat neumí, s tím čichem nějaký jako výrazný vzdálenosti, to asi taky nebude úplně slavný. Zkrátka, ten roztoč nemá, jak se mezi těma mrtvolama samostatně šířit, jo, vlastníma silama, a proto využívá jiných organismů, těch, který tohle všechno umějí.
jo, vyčichat tu mrtvolu a dostat se k ní. A proto vleze na nějakého toho brouka a nechá se jim přenést na jiný teda stanoviště, kde mu bude to prostředí vyhovovat. No, pokud takhle to udělá jeden, dva roztoči, tak je to tomu hmyzu jedno, jo, tak se jedná o komenzalismus. Ovšem, tady si můžete všimnout, že tenhle ten hrobařík, že jo, tak ten už je těma roztočima evidentně parazitovaný, jo. Ten bude rád, když zvedne krovky, aby mohl vůbec někam letět. Teď ještě, že jo, on má třeba nějaký výstražný zbarvení, který ty roztoči prostě obalili ho, takže najednou není vidět. To znamená, že dejme tomu je třeba ohroženější predátorama, navíc je samozřejmě těma roztočima zatížený, že jo, takže prostě se mu bude i hůře pohybovat. To znamená, že to je třeba situace, ve které už se tato foreze stává parazitismem. Kromě toho existují i další organismy, další živočichové, který týhletý foreze využívají, který jsou schopní přichytit se nějakého dobře se šířícího hmyzu a nechat se jim přenést. Naprosto typickým příkladem takových foretiků jsou štírci. Jo. Tady je příklad štírka, který se drží nějaký mouchy. Jo, kolikrát můžete najít takhle nějaký právě diptery nebo nějaký jiný létající hmyz, jak má na sobě právě takhle přichycenýho nějakýho štírka. To není jako nic prostě divného. Jedná se skutečně jako o věcný záměr toho štírka, který se taky není schopný nějak relevantně šířit. Pardon. Který se taky není schopný nějak relevantně šířit. To znamená, že využívá týhletý strategie. Tohle je další velice zajímavý systém, ve kterém teda hmyz figuruje jako parazitický hostitel. Je to trošku z jiného soudku, ale myslím si, že to jako znáte. Schválně, kdo tenhle ten systém zná, kdo už někdy slyšel o strunovcích a hmyzu, tak zvedněte ruku. Jo. To vypadá, že většina. A teďka ještě zvedněte ruku, kdo to někdy viděl v přírodě. Jo, tak to taky není úplně málo. Ono to totiž není vůbec vzácný, jo. Kdo jste to někdy neviděli, tak půjdete někdy koncem května prostě po dešti, všude budou velký louže, tak se schválně dívejte do těch louží, jestli tam nějakýho toho strunovce nepotkáte, nebo večer, když bude hezký počasí, tak se podívejte, jestli do těch louží neskáčou nějaký kobylky, ze kterých pak ty strunovci polezou. Ty strunovci jsou organismy, které představují samostatnou linii živočichů, je to kmen, který je sesterskou skupinou hlístic, taky jako hlístice docela vypadají, ale najdeme tam řadu rozdílů, například ta jejich kutikula z toho kola genu, tak je velice speciálně uspořádaná, ty vlákna jsou tam naskládaný na sebe jako do podoby takový jako tkaniny, to znamená, že to té kutikule dává unikátní vlastnosti, vlastně ta kutikula je hrozně pevná, tvrdá, přitom je pružná, což dává právě těm strunovcům to jméno, že vypadají jako struna. A jsou to teda paraziti hmyzu suchozemského. To znamená, že ten strunovec se prostě vyvíjí v nějaký té kobylce, je uvnitř té kobylky, nějak na ní prostě parazituje a jednou za čas, když se ty strunovci potřebují rozmnožovat, tak potřebují, aby se dva strunovci potkali spolu ve vodě. A jakým způsobem to udělat, jak se dostat z kobylky prostě do vody, kde bude nějaký další strunovec? No, dá se to udělat tak, že ten strunovec zmanipuluje pomocí chemické stimulace nervovou soustavu té kobylky nebo toho cvrčka nebo nějakého jiného parazitovaného hmyzu a donutí ho, aby skočil do vody. Kdy ten hmyz prostě přijde k té vodě a skočí do ní, protože prostě ten strunovec je schopný ho tak prostě oblbnout, že on to udělá, skočí do té vody, tam se utopí a ten strunovec z něj mezi tím vyleze. Což je jako oblíbený námět různých přírodopisných filmů, jakýho Davida Attenborough a prostě, kde tam jsem jednou viděl video, kde prostě jako nějaký Francouzi sedějí prostě v létě u bazénu, grillujou, popíjejí víno a najednou do toho bazénu začnou skákat stovky cvrčků prostě a začnou se tam líhnout ty strunovci. No, ještě trošku hororovějším příkladem takovýhleho parazitického manipulátora, tak je tady houba rodu Cordyceps. Schválně, kdo zná tenhle systém? Kdo tohleto... A kdo to viděl někdy?
Jo, taky tu nějací takový jsou. Ono je to, myslím, teďka známý, protože myslím, že námět, že to je zároveň námět nějakého dystopického seriálu na Netflixu nebo něco takového, kde tato parazitická houba jako začne napadat lidi, což je mimochodem velice dobrý námět, protože máme jako obratlovci jako velký štěstí, že není nějaký takovejhle patogen, který by nás napadal, protože to je vpravdě jako skutečně jako dystopický organismus. Spory týhlecí houby rodu Cordyceps tak prostě se vzduchem přenesou a padnou na tělo nějakého hmyzu. Ty hyfy narostou dovnitř toho hmyzu a ještě ho velice často právě zmanipulujou, třeba nějaký ty mravence zmanipulujou tak, aby vylezly někam do vejšky na nějakou větev nějaké rostliny. Tam se křečovitě zakousnou kusadlama do toho podkladu a chcípnou. A vyroste z nich, případně teda u spousty hmyzu ani není třeba manipulovat, prostě jenom chcípnou. A vyroste z nich tady tato struktura, ono to teda nejsou plodnice, ale takzvaná stromata, jo? To znamená, že jsou to prostě jako útvary z těch hyf a vevnitř jsou malinkatý peritéci a malinkatý plodnice, jaký flaštičky, ve kterých jsou řecka. A z nich prášej ty spory. Kdo by to chtěl vidět, tak si zajeďte do Srbska, tady za Prahou v Českém Krasu, zajděte si tam v lomu Alcazar do Štol, tam budou přezimovat motýly a pídělky Trifosa dubitata, pídělky jeskyní, které tam přezimují, tak budou často takový jako plesnivý, porostou z nich taky nějaký takovýhle útvary, protože v těch štolách se právě nacházejí spory té houby rodu Cordyceps nebo z příbuzenstva rodu Cordyceps a když tam ty motýly přiletějí přezimovat, tak ona je teda nakazí a na některých z nich naroste. Hrozně zajímavým Cordycepsem je mimochodem tady ten na tom talířku, to je Cordyceps sinensis, to je houba, která žije na nějakých motýlech, jsou to housenky motýlů, které jsou zalezlí někde v zemi, tam chcípnou a ta houba z nich vyroste v drnech nějakých trav v Tibetu, lidi to tam chodí sbírat, to znamená, že ta houba vlastně je docela ohrožená, protože je právě pod tlakem extrémně nadměrného jakoby průmyslový těžby, v podstatě průmyslového sběru, protože je to oblíbeným prostředek tradiční čínské medicíny, jo, kdy ty vyznavači té tradiční čínské medicíny jako věřejí, že to léčí úplně všechno možný. Já jsem jednou tuto houbu chtěl, tenhle ten objekt chtěl koupit do speciální poznávačky biologické olympiády, že jo, kdo řešíte biologickou olympiádu, tak víte, že různý obskurní objekty v té speciální poznávačce mají svý místo a já jsem chtěl tohleto koupit a chtěl jsem to koupit v Hongkongu v krámě s nějakou tradiční čínskou medicínou 14 dní před tím státkem. A teďka ještě jsem si původně myslel, že toho koupím jako 14 těch housenek a že pojedou do krajů, že prostě každý kraj bude mít v té speciálce svojí tady Cordyceps. Tak jsem přišel do toho krámu a říkám, já bych chtěl tady pytlík těch housenek, tak on takhle velkopansky pěkně dal na tu váhu dvě hrsti, nějak tam něco našteloval a řekl si asi o 20 000 v přepočtu. A ukázalo se, že to léčí tolik věcí z pohledu tradiční čínské medicíny, že to je strašně drahý, jo? Že prostě jsem se snažil koupit jednu nakonec, aspoň do státka, a teď to bylo 1000 korun, 800, nakonec jsem obešel těch krámků asi 10 a v posledním jsem z nějaký odpadní nádoby, kam dávali takový, který by si fakt jako echt nikdo nekoupil, protože jsou tak vošklivý, že to moc neléčej, ale jsou pořád dost hezký na to, aby studenti v olympiádě poznali, že to je houba. Tak asi za 200 vítězoslavně do ziploku jednu teda prodal. Jo, to je takovej zajímavý případ využití hmyzího parazita člověkem. Zde máme naopak jiný takový, řekněme, standardnější využití hmyzího parazita člověkem. Tohle je mimochodem strašně zajímavý systém. Všimněte si, kolik se ho účastní organismu. To je parazitický systém, kterýho se účastní rovnou 4 různý organismy. Tím, kolem kterého se celý ten systém točí, je borovice. Teda strom, který lesáci hrozně rádi využívají pro to, aby ho pěstovali na dřevo.
A druhým důležitým organismem v celém tom systému je fytoparazitická houba, jejíž jméno jsem teďka samozřejmě úspěšně zapomněl a je dost dlouhý. A tahle ta fytoparazitická houba, když napadne tu borovici, tak ji velice často během několika týdnů zabije. A i když ji nezabije, tak ji jako oslabí. A doopravdy lesáci neradí, když jejich borovice napadne tahle ta parazitická, fytoparazitická houba. No a k tomu, aby tahle ta houba, která roste ve dřevě, se šířila na nový stromy, tak potřebuje vektora. Teda v tomhle případě se teda výjimečně dotkneme situace, kdy je hmyz parazitickým vektorem. A tím vektorem je tady pilořitka rodu Syrex, což je hmyz, jeho larvy žerou to dřevo, žijou ve dřevě, takže ta pilořitka nabodává ty kmeny a klade do nich vajíčka. A spolu s tím tam přenáší i tady tuto houbu, která tam následně začne růst a oslabí tu borovici a způsobí, že ta borovice je pak oslabená a není schopná tolik zalejvat chodbičky těch larev pilořitek pryskyřicí, to znamená, že těm larvám se to dřevo líp žere a aby tam ta houba mohla pěkně narůst, tak ta pilořitka tam spolu s těma vajíčkama injekuje ještě nějaký látky, které zablokujou produkci přirozených fungicidů té borovice, takže ta houba najednou tam může začít růst. No, a nicméně do toho systému vstupuje ještě jeden organismus a to je právě ten, který ho mají rádi ty lesáci. A to je hlístice, entomoparazitická hlístice, která se jmenuje Deladenus syricidicola. Je velice zajímavá tím, že je schopná využívat rovnou oba dva ty parazitické organismy v celém tom systému. Normálně se vyskytuje ve dřevě té borovice a živí se hyfamatý fytoparazitický houby. To znamená, že má micetofágní larvy, tady jsou označený v tomhle tom životním cyklu, má micetofágní larvy, micetofágní dospělce a je schopná takhle otočit desítky životních cyklů uvnitř té borovice v očekávání možnosti nechat se přenést zase na jinou borovici. No a k tomu potřebuje také tu pilořitku rodu Syrex. A ve chvíli, kdy se ve dřevě objeví larva téhleté pilořitky, která tam hlodá chodbičku, tak tam samozřejmě dejchá. To znamená, že tam zvyšuje koncentraci oxidu uhličitého a díky tomu ty larvy té hlístice poznají, že jako přišel jejich čas. A místo toho, aby se z nich staly ty micetofágní dospělci, tak se z nich stanou pod vlivem té zvýšené koncentrace CO2 nějaký preparazitický stádia, který se napářej a následně zalezou do larvy té pilořitky. V téhleté larvě se prostě vyvíjejí, rostou, až nakonec se ta larva té pilořitky zakuklí. A oni uvnitř té kukly následně kladou, dozrávají jim teda genitálie a že jsou napářený, tak nakladou obrovské množství, tisíce a tisíce vajíček a zároveň zničí vaječníky samice té pilořitky. Pokud náhodou zalezou do larvy samce, tak chcípnou a ten samec té pilořitky se vyvine normálně, ale pokud zalezou do samice, tak zničí její vaječníky během toho vývoje v té kukle a tím ji sterilizují. To znamená, že fungují jako něco, čemu říkáme parazitický kastrátor. Do značné míry se tedy vlastně také jedná o parazitoida, protože z evolučního hlediska je organismus mrtvý ve chvíli, kdy se nemůže rozmnožovat. To znamená, že i když žije, tak z evolučního hlediska mu to nic nepřináší. Jo? Z hlediska teorie sobeckého genu už je mrtvý, protože své geny nepřenese do další generace. Nicméně nezabijou ho úplně, to znamená, že tomu neříkáme parazitoid, ale říkáme tomu parazitický kastrátor. Místo vajíček k oplození se ve vaječnících té pilořitky potom, co je zničí ty hlístice, nadspou právě vajíčka těch hlístic. To znamená, že ještě dokonce myslím, teď si přesně nepamatuju, že to je tak, že ona sterilizuje tu hlístici, ale vajíčka, který se vyvíjejí uvnitř těch vaječníků, tak se normálně vyvinou, akorát jsou najednou plný vajíček těchto hlístic.
To znamená, že ta pilořitka, když se vylíhne z té kukly, tak normálně žije a navštěvuje ty borovice a do nich jakoby klade vajíčka. Jenomže ty vajíčka nejsou oplodněný, nejsou to její vajíčka, nebudou z toho larvy pilořitek, ale budou z toho ty hlístice, které se vylíhnou z těch vajíček, které uvnitř těla té pilořitky nechaly ty parazitické stádia. To znamená, že ta pilořitka se jednak nemůže rozmnožovat, to znamená, že tím ty hlístice regulují počty těch pilořitek, ale ještě ke všemu se díky nim ty hlístice šířejí na nový stromy. To znamená, že dokážou efektivněji likvidovat tu houbu. Jo? To znamená, že tato hlístice je perfektním druhem pro biologickou ochranu. To znamená pro možnost místo postřiků nebo podobných nějakých chemických látek využít pro kontrolu nějakého technického škůdce, nějakého přirozené nepřátele, jiné organismy. V tomhle případě se to vyzkoušelo v Austrálii a na Tasmánii, kde se takhle podařilo lesákům poradit si s ekonomickými dopady invaze tady týhletý houby do jejich borovicových lesů. Jenom je potřeba teda zdůraznit, že biodiverzitě to bylo tak trochu k prdu, protože ty borovice, které tam ty lesáci pěstují, jsou sami o sobě nepůvodní, takže to není žádná příroda. Jo, ale v zemědělství je tato hlístice právě s úspěchem využitelná. No a teďka už se podíváme na situace, ve kterých hmyz funguje jako parazit a postupně se přes různý soft parazitický strategie budeme prokousávat tím tématem stále blíže a blíže těm parazitoidům, kterými nakonec to povídání ukončíme. Já docela asi přeskočím tady téma těch hnízdních a sociálních parazitů, protože myslím, že to je téma, kterého by se měly týkat ještě nějaký další přednášky v tom cyklu. Ale jenom ve zkratce bych rád teda řekl, že parazitismus existuje velice často na úrovni, řekněme, nějakého hnízda nebo nějakého teda prostoru, ve kterém se organismy vyvíjejí, ve kterém žijou, ve kterém se rozmnožují. A ten hnízdní parazitismus, že jo, je typický třeba pro kukačku, že jo, která naklade vajíčko do hnízda těch rákosníků, pak se vylíhne teda kukačí mládě, který teda vyhodí ty zbylý vajíčka těch rákosníků a následně ty rákosníci živějí tu kukačku. Jo, to je typický hnízdní parazitismus a i u hmyzu existují případy teda takovejhle hnízdních parazitů. Naprosto typicky třeba existuje řada liní takzvaných kukač čích včel. Jo, tady máme dvě z nich, tam ta, co vypadá jak vosa, se jmenuje Nomáda, potom ta dole, která má ten červený zadeček, se jmenuje Ruděnka, rodus Fecodes. To jsou všechno různý kukaččí včely, který právě fungují tak, že parazitují na jiných, řekněme, samotářských včelách. Tím, že jim prostě vlezou do hnízda a teďka je otázka podle toho, která ta kukaččí včela to je, jakou má strategii, tak udělají různé věci. Jo, některý z nich jenom nepozorovaně vlezou do toho hnízda, tam nakladou svý vajíčka a ty larvy tam pak se vyvíjejí spolu s těma larvama těch hostitelských včel, který a nechají se normálně od nich živit a potom se takhle vyvinou. Někdy ta kukaččí včela vleze do toho hnízda, zabije tu hostitelskou včelu, naklade tam vajíčka, následně to hnízdo zacpe, aby se do něj nedostali predátoři a odletí, larvy se vylíhnou uvnitř toho hnízda, sežerou ty larvy toho hostitele, sežerou ty zásoby a vyvinou se tam v dospělce a existuje i spousta dalších strategií, které tyhle ty kukaččí včely volej. Zajímavým sociálním hnízdním parazitem jsou pak pačmeláci, to jsou teda ty čmelákům, nebo ty čmeláci, který jsou tamhle v levém horním rohu. To není jedna nějaká skupina, ty pačmeláci nejsou nic jiného než prostě parazitičtí čmeláci, kteří, a tato strategie se vyvinula několikrát opakovaně, oni vždycky parazitují právě ty nejpříbuznější sobě čmeláky.
A je to také velice zajímavé, protože ti pačmeláci tak nevytvářejí dělnice, nejsou řekněme eusociální, nevytvářejí teda ty stádia, které se nerozmnožují, vytvářejí jenom pohlavní jedince. A fungují tak, že ten pačmelák, on je trochu větší než ten hostitelský čmelák, zaleze do toho hnízda toho hostitelského druhu čmeláka, tam zabije královnu a následně setrvá, řekněme, v roli v uvozovkách královny v tom hnízdě a začne tam klást vlastní vajíčka. To znamená, že ty dělnice se nejdřív starají o larvy toho pačmeláka a následně se z nich začnou líhnout noví pačmeláci a ti postupně nahrazují ty dělnice toho hostitelského druhu čmeláka v tom hnízdě, až nakonec před rozpadem společenství čmeláků na podzim z toho hnízda vyletí nakonec jenom teda pohlavní jedinci těch pačmeláků. No a zajímavým sociálním parazitem jsou také tady ti otrokářští mravenci, to jsou zase mravenci, který jsou, dělají to, že vlezou do hnízda nějakého jiného druhu mravence, tam naberou nějaký kukly tohohle z toho mravence, odnesou je do svého hnízda, tam se z nich vylíhnou dělnice toho jiného druhu, který ale, protože nerozpoznávají chemismus toho jiného hnízda, nevědí, že jsou v hnízdě jiného druhu mravenců, tak se chovají, jako kdyby ty otrokářští mravenci byli jejich druh mravenců a normálně pracují v tom hnízdě, přestože teda jsou jako využitý a ne, jako prostě nejsou v tom svým hnízdě toho svého druhu. A u mravenců teda existuje i spousta dalších strategií, nějakých sociálních parazitů všeho druhu. A pak taky existují hrozně zajímavý druhy hmyzu, a to jsou ať už komenzálové nebo paraziti v hnízdech sociálního hmyzu, který ale teda nejsou příbuzný tomu sociálnímu hmyzu, který parazitují. Je to strategie, která vznikla strašně mockrát v evoluci, je hrozně rozšířená, velice často se týká brouků, jo, tady máme spoustu příkladů různých brouků, jo, a všimněte si, že jako typičtí paraziti v nějakých hnízdech, ti brouci podléhají zvláštní evoluci, kdy mají prostě najednou nejsou pod selekčním tlakem na různý znaky a tudíž najednou začnou vytvářet podivné morfologické struktury. Často jsou slepí, často ztrácejí pigmentaci, často ztrácejí i třeba jako schopnost nějakého mrštného aktivního pohybu, jako tady tenhle ten kyorožec Claviger testaceus, který jako je rád, že vůbec chodí a ty mravenci ho nosejí prostě. Jo, tady máme nějaké mršníky, kteří parazitují v hnízdech mravenců, tady drabčík rodu Lomechusa a tady je larva modráska, která tady zrovna žere nějakou mravenčí larvu. Tihle ti takzvaní inquilíni, neboli mravenčí, případně termití a dosaďte si libovolný sociální hmyz, hosté, tak jsou organismy, který jsou schopný přesvědčit ty mravence, termity nebo nějaký jiný sociální hmyz, že je jako nemají zabít. Jo? Prostě když schválně někdy zkuste prostě chytit, nevím, prostě ploštici nebo nějakýho brouka a hodit ho do mraveniště, uvidíte, co se stane. Jo, jako nestane se z něj mravenčí host, stane se z něj mravenčí potrava, a to velmi rychle. Jo, ale tyhle ty mravenční hosti jsou schopný přesvědčit ty mravence, že je nemají zabít. Jo? Buď to je přesvědčejí tak, že napodobujou kutikulární uhlovodíky těch hostitelských druhů. To znamená, že se snaží vonět jako oni, někdy se snaží i vypadat jako oni. A někdy dokonce volej zajímavou strategii, že naopak žádné kutikulární uhlovodíky nemají, jo, že nevonějí nijak. Řekněme. A ty mravenci jsou zvyklí na to, že buď to nějaký hmyz voní jako oni a pak je to kámoš, anebo voní jinak a pak je to nepřítel. Ale na hmyz, který nevoní nijak, tak stavěný nejsou a tudíž ho strpěj v tom hnízdě. Ti mravenčí hosté často produkují nějaké sekrety, které ty mravenci mají rádi. Velice často je nejspíš nějak jako trošku sjedou nebo jako ovlivňují jejich nervovou soustavu. To znamená, že ty mravenci chtějí, anebo jsou třeba jenom sladký. A ty mravenci chtějí tyhle ty sekrety, to znamená i proto si je tam držej. A
ty mravenčí hosti často dokážou opravdu přesvědčit ty mravence, aby je krmili, žerou jim jejich zásoby, žerou jim jejich larvy dokonce. Dokonce třeba ten klaviger, ten kyorožec, který je vpravo nahoře, tak ten fakt dokáže přesvědčit ty mravence, že je jako jedním z nich a oni ho krmí z úst do úst. Jo? Podobně jako se ty dělnice krmějí mezi sebou. Jo, a ta larva toho modráska zase teda žere těm mravencům často jejich larvy. Je to velice zajímavý, Stanislav Komárek jednou o této strategii, aby ji vysvětlil popularizačně, vytvořil hrozně pěkný podobenství, že to je stejný, jako si představte, že v nějakým jako velikým městě lidským, jo, jako je třeba nevím, New York nebo Šanghaj prostě, v takových těch hnusných, zapadlejch uličkách, slepejch, kde prostě jsou vyházený ty odpadky a foukají do nich ty klimatizace, tak by žili prostě organismy, který by trošku vypadaly jako takový spitvořený lidi, jo? Byly by to třeba mimetizované kočky. Jo, a tyhle ty mimetizované kočky by jednou za čas vyskočily z tady těch koutů a nějakým lidem prostě sebrali z kočárku a sežrali dítě. Jo, to znamená, že by jako lidi je tam jako neměli chtít, tam měli by se jich mít i schopnost rychle zbavit. Jenomže ty mimetizované kočky by takhle za krkem měly žlázu, kde by produkovali pervitin a všichni ty lidi by je za ním a jednou za čas chodili, protože by byli závislí na tom pervitinu a k té produkci toho pervitinu by potřebovali tady tyhle ty mimetizované kočky. A když je závislí na tom piku, tak co nějaký dítě jednou za čas nebude řešit. A tohle je, řekněme, jeden z pohledů, jakým se dívat na to, jak fungují tady tyhle ty mravenčí hosti. A je to skutečně strašně běžný a spousta hmyzu, u kterého byste to neřekli, má třeba larvy, který žijou jako tyhle mravenčí hosti, právě třeba různý modrázci, nebo třeba vrbaři, takový ty červený mandelinky, tak jejich larvy taky žijou jako mravenčí hosté. A třeba ty modrázci, tak to je hrozně zajímavý, že ta larva je jak naparfémovaná, že ji ty mravenci nechají žrát ty larvy jejich, ale a kukla taky, ale jak se vylíhne ten dospělec, tak ten už naparfémovaný není. To znamená, že jak se ten modrásek vylíhne, tak ty mravenci ho okamžitě detekují jako nepřítele a okamžitě na něj začnou útočit. A proto ty myrmekofilní modrásci mají na sobě na křídlech takový třásně, který ty mravenci koušou, zatímco oni se snaží co nejrychleji zdrhnout z toho hnízda. Je strašně zajímavý, že oni zároveň s těma třásněma na těch křídlech jako nemůžou moc lítat. To znamená, že potřebují, aby ty mravenci ožvejkali, než se dostanou z toho hnízda ven. Samozřejmě i v hnízdech obratlovců žijí různí parazité. V tomto případě už si ty parazity obvykle nehýčkáme, ale snažíme se jich různě zbavit. Naprosto typickým příkladem takového hnízdního parazita člověka z řad hmyzu je nejoblíbenější verdikt na facebookových určovacích skupinách bezobratlých štěnice domácí, že jo, tady takováhle placatá ploštice, jo, když se podíváte na tom facebooku na ty určovací skupiny, tak tam je štěnice úplně všechno, jo, různý prostě brouci a diptery a já myslím, že snad i kobylka je tam jako označitelná za štěnici, tak štěnice vypadá takhle, je to takováhle bezkřídlá ploštice a taky si všimněte, že vypadá jako naprosto typicky jako nějaký zvíře, který žije někomu zalezlý v koutě. Jo, je to depigmentovaný, blbě to vidí, nemá to křídla, neumí to lítat, celkově je to takový prostě jako zvíře, který typicky evidentně žije v nějaký těsný symbioze s nějakým jiným organismem. Jo, v tomhle případě je to člověk, který mu žije někde v tom nábytku a v noci saje krev. Důležitý je, že teda zdaleka ne každý hmyz, který má tenhle habitus a žije v hnízdech nebo na tělech obratlovců, tak musí být nutně parazitický. Jo? Třeba tady tenhle ten brouk, blešák bobřík, Platypsilus castoris, to je taky strašně obskurní zvíře, dřív to mělo vlastní čeleť, dneska víme, že to patří dovnitř jedné broučí čeledi, Leodidae, ale dříve se nevědělo, kam to vlastně v broucích patří, je to brouk, který žije v srsti bobrů. Jo, když ho chcete chytit, tak musíte vyčesat bobra. A
Proto se dlouho myslelo, že to je parazit, ale dnes víme, že to parazit není, že se živí nějakýma odpadlejma chlupama a zbytkama kůže těch bobrů, to znamená, že těm bobrům vlastně nedělá vůbec nic. To se samozřejmě nedá říct o dalším obligátně ektoparazitickým hmyzu, který žije v hnízdech obratlovců, jako jsou například blechy, který teda žijou jak v těch hnízdech ptáků, savců, tak i přímo na jejich těle. Jsou obligátně hematofágní, to znamená, že se živí jenom krví obratlovců, ale ve srovnání s těma štěnicema mají jeden velký problém, který musí řešit. Je to paradoxní problém, protože zároveň jde o strategii, která nejspíš úplně nejvíc může za ten obrovský úspěch hmyzu, co se týče jeho biodiverzity, a to je proměna dokonalá. Jo, a ve chvíli, kdy jste parazit s proměnou dokonalou, která je obligátně hematofágní, tak máte jako důležitý quest ve svém životě. Jo, larva blechy, málo kdo to jako kdy viděl, jo, ale larva blechy vypadá takhle. Jo, blechy jsou velmi blízce příbuzný dvoukřídlým a srpicím a jejich larva je vlastně podobná larvě nějakého dvoukřídlýho a žije někde v koberci nebo někde v té houni pod tím psem a nebo v tom pelechu té kočky. A tam se živí nějakýma zase odpadlejma kouskama kůže, ještě on se ten obratlovec víc drbe, že jo? Takže tam je víc kousků odpadlý kůže a různýma těma zbytkama. A v neposlední řadě se živí také trusem těch dospělých blech. A potom, co se ta larva zakuklí, tak ve chvíli, kdy se líhne z té kukly ten dospělec, tak se potřebuje okamžitě v řádu hodin napít té krve, jinak uhyne. To znamená, že oni řeší problém, aby tam ten obratlovec byl k dispozici, když se ta kukla vylíhne. Protože si představte, že prostě odjedete se psem na víkend babičce, blecha se prostě v sobotu dopoledne vylíhne z kukly a pes přijde až v neděli večer. No to je pro blechu pěkný pech, že jo, prostě chcípne. A blechy to řešejí hrozně elegantním způsobem, totiž synchronizovaným líhnutím z kukel, kdy prostě v tom pelechu ty kukly jsou schopný čekat i měsíce na to, než se ozve nějaká vibrace, která značí, že tam přišel ten obratlovec. A v tu chvíli se část těch kukel hromadně ve vteřině vylíhne a za vteřinu, prostě, nebo za třeba za 5 sekund, z těch kukel ty blechy dospělí naskáčou na toho, kdo tam přišel. Jo, to je, mně se to jednou stalo, my jsme s kolegou v Rumunsku hledali netopíry v nějaký štole, která byla evidentně prostě občas pelech nějakých zvířat. A kolega šel přede mnou první, ten je probudil, ten je udělal tu vibraci, kvůli který se vylíhli, já jsem tam přišel a najednou jsem zjistil, že na mě naskákaly desítky blech prostě, který se tam takhle nalíhly. Jo a je to typicky taky důvodem takový té zkušenosti, kterou mají hodně lidi, kteří chovají psy, kdy třeba máte starou psí boudu, kterou prostě dáte pryč, třeba skotce nebo tak, necháte ji prostě rok nebo půl roku někde ležet a pak se rozhodnete, že jí teda konečně, že máte konečně už 5. volný víkend po sobě a že jí teda konečně vyčistíte a teď vlezete dovnitř, že vyndáte tu starou dechu a najednou na vás naskáčou stovky blech. Jo, a člověk si říká, sakra, jak tam ty blechy mohly vydržet, ten pes už tam půl roku nebyl, že jo, prostě. No ale ve skutečnosti tam byly ty kukly a jak jste tam přišli, tak jste první, kdo teda udělal tu vibraci a ty blechy se vylíhly z těch kukel. Hmyz, který tenhle problém naopak řešit nemusí, tak jsou vši a všenky, což je několik nezávislých linií v rámci pisivek, tedy zase hmyzu s proměnou nedokonalou, podobně jako v případě štěnic, ale tohle teda nejsou ploštice, ale pisivky. Dříve se myslelo, že to je jedna skupina, dneska víme, že to je několik různých skupin, některý z těch všenek, tak obecně všenky, tak se zpravidla teda živěj jako komenzálové nějakýma zase zbytkama kůže, zbytkama peří a tak. Vši jsou, a tady ty všiváci, tak jsou hematofágní paraziti
A ty jsou schopný otočit celý svůj životní cyklus na tom hostiteli. To znamená, že se držejí té srsti nebo toho peří, kladou vajíčka na srst nebo na to peří, že jo, ty hnidy, kdo měl někdy vši, tak to zná. A zároveň, jak se o sebe třeba ty organismy otírají, tak jsou schopní se takhle šířit na novýho hostitele. Jo, tady máme některé příklady, je jich tady nějaký všenky v srsti nějakého savce, tady je klasická veš, tady všenka, tady máme všiváka sloního, to jsou takzvané sloní vši, to jsou hrozně zajímavý živočichové, který žijou právě na velkých savcích, třeba na slonech, a každá zoologická se kasá tím, že prostě jejich sloni mají taky tyhle ty všiváky. Já vím, že Petr Juračka jednou právě jak fotil v pražský zoo všivák a teď ten slon to má za uchem. Jo, a ta veš není velká jak slon, jo, ta má třeba půl centimetru, jo, nebo něco takového. To je malinký organismus. Takže on si musel, přišel nějaký, říkal, že přišel nějaký ten mahut, který toho slona ovládá, slon si lehnul, Juračka vylez na slona, teď někdo odklopil ucho a tam pod ním byl ten pár milimetrů velká veš. A teďka on jí měl vyfodit, teďka ostří s tím makrem, leží na tom slonu, ten slon nejchá, že jo, a to je půl metru nahoru, půl metru dolů, jo, a prostě, že to bylo velmi náročné udělat tuhle tu fotku. Nicméně, proč to říkám? Protože se chci tady dostat na jedno velice zajímavý společenský téma, kterýho se tohleto týká, a to je ochrana parazitů. Jo, protože paraziti jsou zpravidla vnímaný jako něco zlýho, že jo, zlej parazit, odvšivit, jo, vykoupat, odvšivit, učesat, oblíc. Jo, prostě jako parazit to je něco, co jako nechcem, když máme zvířátko doma, jo, když máme psa, nechci, aby měl blechy, když mám slona, nechci, aby měl všiváka, jo, jenomže problém je v tom, že ty paraziti jsou jako taky druhy, jo, jsou to jako úplně stejně dobrý organismy jako ty sloni, jo, nebo ty psy. Jo, jsou to normálně prostě součást biodiverzity a jako teď je otázka, jak se k tomu postavit, že prostě jenom proto, že se nám všenka líbí míň než jako pes, jo, tak jako prostě nemáte právo jako společnost jako vyhubit nějaký druh, jo. Je to úplně stejný druh, jak tamhle kolibřík, tamhle slunéčko, jo, prostě normální klasický druh. A do společenské diskuze se tohleto téma dostalo někdy v 80. nebo 90. letech v souvislosti s ochranářským programem na záchranu kondora kalifornského. To je takovej obrovský dravej pták, který žije v Kalifornii, obecně na středozápadě, na západě Spojených států, a je to teda jednak opravdu jako velký emblematický zvíře a zároveň je to nějaký posvátný zvíře těch místních původních národů. To znamená, že ve chvíli, kdy se tenhle kondor dostal na pokraj vyhubení, tak byl velký tlak na to udělat nějaký záchranný program. To se skutečně stalo, v přírodě zůstalo posledních asi 7 nebo 12 ptáků, něco takového, ty byli všichni odchyceni, odvezeni do záchranné stanice a tam se je podařilo postupně namnožit a v rámci toho záchranného chovu se podařilo natolik navýšit populaci těch kondorů, že dneska už jsou znova vypuštěný ve volné přírodě a je to sice vzácnej, pořád jako ohrožený pták, ale už rozhodně není bezprostředně ohrožený akutně vymřením. No, problém je v tom, že když ty kondoři jednou prostě v jeden den přivezli je do té záchranné stanice, tam přišli a samozřejmě, když chcete chovat ty ptáky, tak je dobrý, aby byli co nejzdravější, tady nikdo o tom dvakrát nepřemýšlel, kondory všechny, že jo, zaléčili proti parazitům, odvšivili a poslali do toho záchranného programu. No, problém je v tom, že ten kondor na sobě měl všenku Colpocephalum californici, která už podle názvu evidentně bude docela úzkým specialistou. Ano, je to všenka, která byla svým životním cyklem specializovaná jenom na kondory kalifornské a na žádných jiných ptácích se nevyskytuje. Jenomže celá populace kondora kalifornského, ekosystému pro tuhle všenku, která mimochodem není vůbec parazitická, jo, to je prostě komenzální zvíře nebo minimálně jako maximálně jako slabě, velmi slabě parazitický zvíře, který tomu ptákovi jako nějak fitness jako radikálně nesníží. Aspoň teda v naprostý většině případů.
A celá populace těch kondorů se sešla v té jedné záchranné stanici, tam je všechny odvšivili a tím takhle prostě došlo instantně k vyhubení jednoho živočišného druhu. Jo, je to úplně stejný, jako kdyby vyhubili toho kondora, jo. Prostě jako kdyby je všechny prostě zastřelili a nechali si jenom ty všenky, který by jako od té doby prostě pěstovali někde, nevím na čem, prostě jo. Jako prostě došlo tam úplně jako vlastně k plichtě, jo, kdy se skutečně vítězoslavně podařilo zachránit ten druh toho kondora. Ale ležel na tom velký stín, protože s tím byla jen tak jako mávnutím ruky vyhubená tady tahle ta všenka. A tak se to dostalo do, řekněme, odborné diskuze a začalo se hodně diskutovat o tom, jak to teda s tou ochranou parazitů je a do jaký míry vlastně máme právo takhle manipulovat s tím, který druh se teda zachrání a který ne. A dneska už se zrovna na ty všenky docela myslí, což dokazuje tady titulek tohoto článku, kdy se teda v Číně podařil záchranný program podobně teda takhle extrémně ohroženého nějakého ibise, Nipponia Nippon, kdy když byly ty ibisy převezeni do té záchranné stanice, tak se prozkoumalo, že na sobě mají celkem 3 druhy všenek, který nebyly známý z jiných ptáků. A protože ten záchranný program byl proveden citlivě vůči těm všenkám, tak potom, co se vypustili tyhle ty ibisové už namnožený zpátky do volné přírody, tak byli parazitovaní těma druhama těch všenek. To znamená, že došlo k obrovskému úspěchu, kdy se podařilo zachránit nikoliv jeden, ale rovnou 4 druhy živočichů, jednoho ibise a 3 nebohý všenky, všechny úplně stejně dobrý druh jako ten ibis, který na něm žijou. Tady se dostáváme skokem trošku jako do jiný fáze tady toho povídání, protože měli jsme teda organismy, který žijou v hnízdech, nebo parazitický hmyz, který žije v hnízdech, pak který žije na povrchu organismu a teď už se provrtáváme tím povrchem trošku více a dostáváme se do problematiky takzvaných mias. To jsou situace, kdy larvy much, tedy larvy dvoukřídlýho hmyze, napadnou tělo savce nebo obratlovce. V tomhle případě tady ukazují obrázky saprofágních mias u člověka, což je hrozně zajímavý. Dělá to několik druhů dipter, občas se někde objeví nějaký video nějakého bezdomovce někde prostě na Sibiři, který má prostě obrovský hnící bercovej vřet a v něm žerou prostě larvy, nějaký červy prostě a říká se vždycky, to je příšerný prostě, jak ty bezdomovci, jak prostě špatný hygienický podmínky a tak. Skutečně teda jako špatný hygienický podmínky to jsou, nicméně ty jsou to, co vytvořilo, jako, nebo co jako kvůli čemu došlo k zanedbání té rány. Jo, ale je hrozně zajímavý, že v případě těch saprotrofních nebo saprofágních mias, tak nedochází k tomu, že by to byl parazitismus. Ty mouchy vám nesežerou tu živou tkáň, oni sežerou jenom tu schnilou, která jako stejně může být zdrojem sepse a dalších zdravotních problémů. To znamená, a chirurgicky to vypreparujou, takže tu živou tkáň, protože jsou to saprofágní mouchy, tak tu živou tkáň nechají být. Proto se paradoxně takhle těch larev využívá právě k léčbě třeba gangrenózních ložisek i ve zdravotnictví, kdy prostě ti lékaři vemou ty larvy, nasadí je do té nekrotické rány a ty larvy celou tu nekrotickou tkáň sežerou a nechají tam jenom to zdraví. To znamená, že tohle je vlastně i terapeutický prostředek. Naopak teda existují obrovské množství druhů dipter, které jsou teda skutečně endoparazitický a mnoho z nich patří do skupiny střečků. To jsou takový jako velmi oblíbený a jedny z nejznámějších vlastně miázových parazitických much. A existuje spousta strategií, nebo několik strategií, jaký ty střečci využívají. Existují střečci střevní. Jo, tady máme životní cyklus střevního střečka v těle koně, kdy oni často napadají právě nějaký velký savce. Jo, kdy teda vajíčka střečků
vajíčka ty mouchy kladou na nějakou vegetaci, ti koně sežerou, následně uvnitř teda trávicí soustavy koně parazitujou ty larvy, následně teda kukly tak vycházejí ven z exkrementy toho koně a venku v prostředí se líhnou dospělé mouchy. Existují také kožní myázy, kdy teda ten střeček naklade vajíčka na kůži, larvy se zavrtají do kůže a následně parazitujou v podkoží. Jo, tady je taková myáza člověka, tady u nějakého zvířete. Jo, zvenku to vypadá jako takovejhle nějaký exém, ale když se na to třeba zmáčkne, tak z každý týhle z té díry vypadne prostě jeden červ, parazitická larva toho střečka. Dokonce existují i střečci nosní, to je strašně zajímavý. To jsou mouchy, které třeba krávě nakladou prostě vajíčka do nosu a následně se z nich líhnou larvy, které v nosní dutině se živějí hlenem. A ve chvíli, kdy už se ty larvy chtějí zakuklit a dostat se ven, tak podráží tu nosní sliznici, takže si ta kráva kejchne a vyfrkne ty larvy ven z toho nosu. A oni se následně teda kuklej ve vnějším prostředí. A hrozně zajímavá je tahle ta moucha, která se jmenuje slunilka pokojová a která je občasným původcem uromyáz u člověka. A to je opravdu extrémní případ, který se dává, nebo věc, která se dává do spojení se sociálně patologickými jevy, jako je třeba alkoholismus nebo toxikománie. Kdy se to většinou týká žen, který se dostanou jako do situace, kdy ve špatných hygienických podmínkách, třeba v opilosti nebo ve spánku, dopustí, že do jejich odhalených genitálí naklade vajíčka tahle ta moucha a následně se z nich líhnou larvy, které zalezou do močové trubice a působí uromyázy. Existují i některé jako úplně speciální příklady občasního endoparazitismu hmyzu u obratlovců. Fakultativním endoparazitismem u člověka můžou být dokonce pestřenky, jejíž larvy žijou v anoxických vodách, jo, v nějakých fitotelmatech, v nějakých hnojištích. A jsou tím pádem schopný, jo, tady je ta larva, tahle pestřenky rodu Eristalis, která je normálně, jako vypadá jak včela, opiluje kydičky, její larva žije v takovejhle sajrajtech a protože je schopná žít v plně anoxickém prostředí, tak se občas stane v zemích třeba s horšíma hygienickýma podmínkama, že lidi vypijou larvy nebo vajíčka tady týhletý, já myslím, že spíš larvy, týhletý pestřenky s kontaminovanou vodou a následně se teda ty larvy jsou schopný vyvíjet ve střevech a někde jsem slyšel, že se nejsou schopný dovyvinout, ale myslím, že jsem někde i narazil i na příklady, kdy se teda jako prokázalo, že ta larva následně teda z exkrementy vyšla z toho člověka ven a že skutečně se byla schopná dovyvinout, takže fakultativně můžou být skutečně parazitický. A největší obskuritou, myslím, že to je snad popsaný z Indie nebo z Pakistánu, je cosi, čemu se někdy říká skarabejzmus, což je situace, kdy teda nějaký pacient přišel s tím, že má velký bolesti střev a konečníku a ukázalo se, že má v konečníku zalezlýho nějakýho koprofágního brouka, který prostě v situaci jako špatných hygienických podmínek prostě ve vesnických oblastech Indie do něj prostě zalezl. Tak to je takové, ale to už teda je jako skutečně bizár. A velmi krátce jedním slajdem chci ještě ukázat fitoparazitismus u hmyzu, což je jako strašně důležitý téma a to, že hmyz žere rostliny a parazituje na rostlinách, tak představuje zase jeden z hlavních důvodů té jeho obrovské diverzity. A strašně zajímavým příkladem takového fitoparazitismu jsou hálky. Lidi si často myslejí, že ta hálka vzniká v obraný reakci na to, že tam nějaký hmyz naklad na tu kytku vajíčka a vylíhla se tam larva. Ovšem není tomu tak. To ten hmyz chce, aby rostlina vytvořila tu hálku. Proto do ní injekuje analogy fitohormonů, který prostě zblbnou buňky na tom místě, kde naklade ty vajíčka. A donutí tu rostlinu investovat do toho, aby vyrobila takovejhle útvar, a které je fakticky domem pro ty larvy. O ty larvy žijí uvnitř té hálky, kterou pro ně připraví ta rostlina. A tady se ještě chci, teď už se posouváme pomalu, teda blíž a blíž k těm parazitoidům.
Tady chci ještě zmínit některé, alespoň teda fakultativní parazitické kastrátory. Už jsme viděli parazitického kastrátora ve formě hlístice Deladenus siricidicola. Nicméně jako parazitiční kastrátoři se chová i spousta druhů hmyzu. Charakteristický jsou tím například samičky řasníků. To je strašně zajímavý hmyzí řád. Je to skupina, která je blízce příbuzná broukům, sesterská skupina brouků. Samečci jsou volně žijící, i když dospělosti nepřijímají potravu. Vypadají takhle podivně. Druhý pár křídel mají určený k letu, první pár změněný v kivadélka. Líhnou se teda z kukel, který jsou uvnitř nějakých hostitelských hmyzů, například tady včely, i když parazitují i jiné hmyzí řády, třeba křísy nebo kudlanky. A zatímco sameček se teda vylíhne z takovýhle kukly, tak samička ta se nikdy nekuklí a celý život zůstává jako v neotenickém larválním stádiu prostě uvnitř toho hostitele. Vypadá takhle, je to takovejhle pytel. A tím, že vyplní velkou část zadečku toho hostitele, tak právě se u těch včel nedovyvinou genitálie, protože jsou utlačený a tím jsou ty včely vykastrovaný. A protože ta samička tu včelu nikdy neopustí, tak včela, která má v sobě samičku, tak je vykastrovaná. Včela, která má v sobě samečka, tak ten, když se vylíhne z té kukly, tak protože ta včela žije o dost déle, tak se ty v té sezóně ty genitálie můžou ještě dovyvinout. To znamená, že úplní kastrátoři to nejsou. Mimochodem zajímavý je jejich životní cyklus, kdy teda vajíčka nekladou, líhnou se z nich rovnou, nebo dostávají se z nich rovnou larvy, a to takovýhle mrštně pohyblivý larvy, kterým se říká planidium. Tyhle ty larvy se drží nějakých rostlin a když tam přiletí ten hostitel, tak se ho chytnou a zalezou do něj, kde se teda vyvine ta larva a posléze i dospělec řasníka. Na pomezí, řekněme, klasické predace a klasického parazitoida stojí hmyz, který využívá jiné živočichy jako takzvané, nebo jako něco, čemu se říká živé konzervy, nebo přezdívá teda živé konzervy. Všimněte si, že tady už jsme na poli řádu blanokřídlých, což je právě řád, který zahrnuje ty úplně největší a nejdiverzifikovanější linie parazitoidů. To jsou z většiny všechno blanokřídlí. A tohle to jsou teda blanokřídlí, který nejsou klasický parazitoidi, ale už něco podobného dělají. Většina členovců, tak jako pokud je mechanicky jako, nebo chemicky neusmrtíte, tak se není tak jednoduchý je zabít. Jo? Než umřou třeba hladem, tak to velice často trvá strašně dlouho. Řádově i týdny. Jo? Když máte takový ty jako lepový pasti na šváby, tak když se do ní ten šváb chytne, tak on tam umírá několik týdnů. Jo, na té pasti, proto je jako vlastně docela jako humánní jednou za čas tu pas otevřít a ty šváby jako usmrtit, jo, protože tam jako opravdu jako nalepený umírají několik týdnů. A tohodle toho, že ty členovci takhle dlouho vydržej, využívají tyhle ty blanokřídlí. Samička nějaký hrabalky nebo podobný hymenoptery chytne hostitele, například pavouka, a bodne do něj nějaký neurotoxín, kterým ho ochromí. Ten pavouk se najednou nemůže hejbat. V některých situacích, která existují různý podivné varianty této strategie, některé hymenoptery, které parazitují obrovský pavouky, tak jsou schopní zařídit, že do něj bodnou nějaký toxin, kterým ho zblbnou, a ten pavouk se následně pohybuje jenom, když za něj třeba jako, nebo nějaký šváb třeba se pohybuje jenom, když za něj nějak jako zatáhnou. To znamená, že ta hymenoptera parazituje třeba obrovskýho pavouka, a protože by ho neunesla, tak ona si ho takhle za ručičku odvede prostě do toho hnízda, kam ho teda vítězoslavně nacpe. Každopádně ve většině případů je to tak, že teda bodne toho pavouka, tím ho ochromí a ten pavouk furt žije a furt vnímá. Jenom se nemůže hejbat. A ona ho vezme, vodne se ho do nějaký komůrky, jo, nacpe jich tam spoustu, jo, tady je nějaká komůrka nacpaná těma skákavkama, tady to je jeden pavouk, jo, nacpe ho do té komůrky, naklade na něj vajíčko a komůrku zacpe.
A teďka se teď ten pavouk tam prostě leží, nemůže se hejbat a normálně žije. A vylíhne, nastává jako hororová scéna, kdy se vylíhne larva té hrabalky a ta ho postupně kousek po kousku, milimetr po milimetru žere. Nejdřív mu se žere tukový zásoby, pak mu žere svaly a úplně nakonec ho zabije, aby se jí neskazil. Protože když by ho zabila rovnou, tak on by se docela rychle jako zkazil, schnil by a ona by neměla dost potravy pro dokončení svého vývoje. Zároveň teda by se to dalo udělat tak, kdyby ta hrabalka jako furt zásobovala, jenomže to vyžaduje investici do péče o potomstvo a ta hrabalka zvolila únik z této investice tím, že je schopná prostě takhle živě zakonzervovat ty hostitele a ta larva je postupně hororově žere. Jo? Je to jako dost jako zase jako příšerný námět na nějaký prostě horor. Tady je obrázek z té komůrky, kde tady ta larva takhle chodí po těch skákavkách a postupně je žere. Tady je příklad toho, jak to dělá. Tady není nějakým donslíďákovi. No a tím se dostáváme ke strategii parazitoidů. To je jedna z klíčových strategií světové biodiverzity, protože se uvádí, že velká část druhů bezobratlých živočichů, nebo alespoň bezobratlých, řekněme členovců suchozemských, má nějakého specifického parazitoida. A kdyby to tak skutečně bylo, tak by ty parazitický blanokřídlí byly jako největší skupinou organismů vůbec. Bylo by jich víc než třeba brouků, což je největší skupina organismů. Jo, těch všech čtyř velkých hmyzích řádů, brouků, blanokřídlejch, dvoukřídlejch a motýlů je dohromady víc než všech ostatních organismů a velkou část z nich tvoří brouci. Jenomže brouků teda pořád známe nejspíš jako menšinu druhů, ale alespoň nějak docela dost se zkoumají. Zatímco ty parazitoidy, ty parazitický blanokřídlí, tak zkoumá jenom velmi málo výzkumníků. Velice často jsou to totiž malinkatý organismy, mají milimetr třeba. A přestože jsou strašně krásný, tak jsou tak malí a je jich tak strašně moc, že je lidi málo zkoumají. A tak nevíme, jestli jich je doopravdy tak strašně moc, nebo třeba o něco míň. Každopádně jich je hodně, naprostá většina druhů neznámá a víme, že jich je strašně moc. A tak je to vpravdě klíčová strategie světové biodiverzity. Protože je to strategie, která umožnila úplně kolosální teda diverzifikaci těch parazitických blanokřídlích. Co je parazitoid? Jo, parazitoid je teda organismus, který zpravidla teda přijde k nějakému hostiteli, do něj nějak injekuje svoje potomky a ty potomci ho využívají tak dlouho, až ho zabijou a následně ho opustí. Tím je to taková opravdu jako typicky hororová strategie, která je jako charakteristickým námětem různých sci-fi filmů a literatury. Naprosto typickým jako filmovým parazitoidem člověka je tady filmový vetřelec, že jo, který jeho životní cyklus teda vypadá tak, že z vajíčka se líhne nějaký takovýhle jako pavoukovitý stádium, který chodí a forageuje, hledá nějakýho hostitele, kterým je nějaký savec, člověk nebo nějaký jiný zvíře, na něj se přisaje a naklade do něj teda embryo toho dospělého vetřelce, který se v něm teda chvíli vyvíjí, následně ho zabije, opouští tělo a ten vetřelec teda dospívá. No a velice podobně fungují právě ty hmyzí parazitoidi. Většina z nich patří do jedné ze tří těchto skupin blanokřídlých. Buď jsou to lumci, lumčíci nebo chalcitky. Jo, tady máme příklady z nich, lumka jste asi někdy viděli. Jo, tady máme lumčíka, oni tyhle ty dvě skupiny se od sebe často blbě poznají se podle takového znaku na křídelní žilnatině. A chalcitky, ty bývají většinou strašně krásný. A zároveň teda mezi chalcitky patří i úplně nejmenší zástupci hmyzu. Jo, kdy některé chalcitky z některých teda čeledí jsou tak malé, že jsou, řekněme, několikanásobně menší než třeba někteří nálevníci, jo, nebo některé velké měňavky. Tak ty velký měňavky tak jsou často větší než tyhle ty úplně nejmenší chalcitky. Jo, to jsou pak zvířata, které opravdu řešejí problémy, jako třeba, že se jim jako nevejdou organely do buněk, jo, a tak, že to je skutečně jako velmi speciální případ. A tohle jsou právě teda
ty skupiny, kde je nejvíc druhů, většina z nich je neznámá. Jo? Jestli chcete popsat nějaký nový druh pro vědu třeba z České republiky, tak se naučte lumčíky, lumky nebo chalcitky a určitě se vám časem povede objevit tu nějaký dosud nepopsaný druh, protože tohle jsou skutečně tak diverzifikovaný a přitom tak neznámý skupiny, že je běžný, že je běžný popisovat nové druhy i takhle třeba v Evropě. Jo, tady vidíme nějaký obrázky, jak tady nějaký prostě filogeneze ukazující diverzitu těch chalcidek. Tady máme příklady toho, jak teda třeba ty lumci nebo lumčíci žijou. Naprosto charakteristicky je to tak, že teda lumek, lumčí, chalcitka přiletí k larvě třeba motýla, naklade vajíčka, z vajíček se vylíhnou larvy, které postupně žerou tu housenku, až teda nakonec housenka uchřadne, ještě kolem sebe udělá nějaký zámotek, ale z toho pak vyletěj jenom ty lumci. Jo, tady máme housenky, které na sobě tady tyhle ty larvy mají. Jo, tady máme, dokonce někdy využívají jenom dospělce. Jo, tady máme lumčíka, jak klade vajíčka do dospělého nosatce. Jo, a tady máme třeba larvy dřepčíků, tady těch, který žijou na listech rostlin, a které jsou jedovaté a potírají se exkrementy, které obsahují jedy z těch rostlin, aby na ně ty parazitoidi nemohli usedat. Je ale velmi zajímavé, že existují parazitoidi i u jiných skupin hmyzu. A u toho bych tu přednášku posledními několika obrázky ukončil a ukázal, že ta strategie parazitoidů se nevyskytuje jenom v těch obrovských skupinách, těch parazitických blanokřídlech, ale taky překvapivě u spousty jiných skupin hmyzu. Typickým příkladem je třeba tahle moucha, to je Diptera, květilka Apocephalus borealis, která je parazitoidem včel. Jo, naklade vajíčka do dospělé včely, larva v ní chvíli žije, pak ji zabije a vylézá z ní. Ta květilka pravděpodobně pochází z Evropy, ale popsaná byla ve Spojených státech a v Kanadě, kde i někdy údajně způsobila nějaký kolapsy včelstev, po tom, co tam byla zavlečená. Existují taky hnízdní parazitoidi, v čemž jsou přeborníkem brouci. Příkladem jsou třeba tady brouci z čeledi majkovitých, u kterých se z vajíček líhnou takzvaný triungulíni. Oni mají trošku podobnou tu strategii, jak ty řasníci, až na to, že nezalejzají dovnitř těch hostitelů. Ten triungulín je larva, která vypadá trošku jak veš, chytne se nějakého hostitele, oni jsou schopni dokonce udělat takovej chuchvalec na rostlině, že to vypadá jak květ, aby na to přiletěli ty opilovači. Když se chytne motýla, tak prostě umře, ale když se náhodou chytne ty správný třeba včely, ve který pak v jejím hnízdě pak parazitujou ty majky, tak se nechá zanést do toho hnízda, tam zaleze do komůrky, sežere zásoby, tam se změní teda v normální takovou tlustou broučí larvu, sežere zásoby, sežere i tu larvu a následně teda se tam zakuklí a vyvine se tam dospělec, který teda druhý rok na jaře vyleze ven. Jo. Pak některý třeba ty puchýřníci tak vypadá jako normální brouci. Ty majky jsou takovýhle tlustý, nelétavý brouci. Možná jste je někdy viděli třeba na Jižní Moravě nebo i v Praze tady na stepích. Oni jsou roztroušeně rozšířený vlastně všude, minimálně ta majka fialová. Možná jste někdy viděli v médiích takový to objevil se na děsem hřišti se objevil nebezpečný brouk majka. Jo, to je trošku blbost, jo, když ji nesníte, tak se nic nestane, ale ona je jedovatá, má v sobě docela prudký jed kantaridin, to znamená, že když byste tu majku olízli nebo snědli, tak se můžete otrávit. Dalšími podobnými broučími parazitoidy jsou ještě třeba tyhle skupiny. U nás relativně vzácná, ale rozšířená čeleď Rypiforidae, vějířníkovití, její larvy jsou taky parazitoidi tady nějakých blanokřídlejch. A v tropech existuje ještě obligátně parazitoidní čeleď Rypiceridae. To jsou zase brouci, který vypadají takhle. Tady je jejich larva. A co je teda úplně extrémně bizarní a tím bych chtěl úplně ukončit tu přednášku je, že existují ještě jako další skupiny parazitoidů. Jo, třeba někteří síďokřídlí, třeba tady pakudlanka, tak jejich larvy se také chovají jako parazitoidi. Ale pak dokonce existují i parazitoidní motýly. Jo, když se řekne parazitoid,
tak jako zpravidla, jako naprosto typicky motýl, prostě když vás to jako napadne, tak motýl v tým příběhu vždycky vystupuje jako hostitel, že jo, prostě housenka motýla napadená lumky, prostě jo, jo, jako naprosto typicky, protože je to hrozně častý, ty housenky motýlu jsou strašně často parazitovaný těma lumkama. Ale existují motýly, který se naopak chovají jako parazitoidi. Příkladem je třeba tady tenhle motýl rodu Chalcéla, který parazituje v hnízdech vosíků, kdy prostě ten motýl přijde k těm vosíkům, naklade jim do těch buněk vajíčka a larvy následně zabijou prostě uvnitř té buňky tu larvu toho vosíka. A pak naprosto neuvěřitelným případem je tady ta motýlí čeleť tropická Epipyropidae, jo, který parazitují křísy. Jo, a mezi křísy řadíme také svítilky rodu Pyrops a dalších rodů. Jo, a ta už z toho názvu připomíná, co ty motýly asi dělají. Epipyropidae, jo, na svítilkách, jo, na svítilníci, jo, prostě... motýly, jejich larvy normálně žijou takhle na křísek, že prostě jsou schopný ty motýly naklást vajíčko prostě na kříse. Následně tady tato prostě pekelná housenka toho kříse postupně parazitoidí, postupně ho žere a následně se teda zakuklí a vylíhne se z ní dospělý motýl. To znamená, že motýly v parazitoidních interakcích obvykle vystupují jako ten nebo těch nejznámějších, nejčastěji, když se to někde vypráví, vystupují jako hostitel. Ale existují i motýly, kteří se chovají jako úplně stejný parazitoidi, jak ty lumci prostě, jo. Takhle ta larva žere na nějakým hostiteli. A tolik tedy o parazitických interakcích hmyzu a úplným ukončením tady toho povídání je ukázka toho, že ta parazitoidní interakce se může týkat i těch samotných parazitoidů, jo, kdy existují hyperparazitoidi, což je situace, kdy parazitoid parazituje na jiném parazitoidu, jo, kdy ta chalcitka třeba prostě pozná, která tam šice už má uvnitř sebe larvu nějakého parazitoida, přiletí k ní a chirurgicky přesně svým kladélkem naklade to vajíčko nikoliv do té mšice, ale do té larvy toho parazitoida uvnitř té mšice. A následně teda i ten parazitoid je nahranej, protože on taky chcípne a nakonec se z celého toho systému vylíhne jenom ten hyperparazitoid, který to trefil. A to je teda všechno. Děkuju za pozornost a jestli budou nějaký dotazy, tak ještě. Tak já děkuju Albertovi a jestli máte nějaké otázky, tak se prosím hlašte. Chápu, že se těšíte na oběd. Tak jdeme na oběd. Nikoho nevidím, tak dobrou chuť a potkáme se tady teda za hodinu s dalším přednášejícím.